Mít svůj vlastní sen je přáním všech lesních zvířátek. Ale kdo sen připraví? No přece lesní skřítkové. A víte, jak si říkají? Říkají si hajadla. A to jsme my. Ahoj, nazdar. A ty taky, hop, a ty taky, taky. Krásné ráno, hajadla, vstávat, půjdeme sbírat oříšky. To je dřina. Eliško, Eliško, budíček. Hajadla, se chystají na oříšky. Říkal jsem na oříšky, ne do cirkusu. Jau, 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 hej, jau, hej. Oříšky už na nás čekají. Stejně nic nenajdou. Všechny jsem je sebral já, Barnabáš. Nikde nic. Nikde nic. Někdo je vyzbíral a nahoru se nedostanem. No, opravdu, nikde ani jeden. Au, prší ořechy. No, koukejme, vždyť je to naše veverka. Ahoj. Chytejte. A máte nazbíráno. Přeju dobrou chuť. Dobrou. Oh, bravo, úžasné. Krásný. Ty krucánky a hejblata. Opravdu skvělé. Ahoj. Nemím připravit sen. Veverko, vykoukni, rádi bychom ti připravili sen. Co to má ouška slyší? Ela, hop! Alespoň ve snu vystupovat v cirkuse. Hudba a světla reflektorů, vyprodaný sál. A já přicházím. Když cirkus, tak ho budeš mít. Ale spojď ve snu, to ti slibujem. Tak ahoj. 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 Cupak. Tu je pořád spěchu. Vrtět se na balonu umí každý hlupák. Hopla. To ti teda nedaruju, veverko jednoušatá. Tak veverka bude vystupovat v cirkuse. Alespoň jen ve snu. Bude to krásný cirkus. Oho. Už maluje, ale ten opravdový cirkus teď dokončím se lstivostí sobě vlastní já sám, Barnabáš. Více záře, více žluté, sem se bude líbit, hotovo. Obrázek je připraven. Koukám, vy byste mohli taky od hodiny k cirkusu. Tak přimalujeme veverce malé překvapení. Povedlo se! Tralala, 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 tralala. A obrázek se změní v sen. Pozor, začínáme.
povedlo se, sed je v polštářku. Dobře, polštářek, hlídej. Neboj. A pěkně pozdravuj. Prosím, jeden cirkusový sen. Už se těším. To budou kotrmelce. Hudba, moc děkuju. Není zač, rádo se stalo. Bylo se to, co? Nádherný cirkusácký sen. Ale proč mě ten balón podrazil nohy, to teda vážně nevím.